Ahoj, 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 tady Rajneesh. Já vás srdečně zdravím a vítám vás v siderickém tarotskopu na rok 2020. A mám tady připravené anděle hvězdného Avalonu a já se tady budu chvilinku míchat a budu se ladit na všechny své odběratele a náhodné chodce. To jsem řekl, jen jsem to řekl, už mi tady vystřelila karta. Tak se na ní podíváme, protože je poplatná pro nás všechny. Nejagáš. Tak to jsem nečekal, že to bude takhle a rychle. Nejagáš. Magická pravda. Tak já se tady naladím na tu kartu. Abys dosáhl svého nitra a napil se z pramene své moudrosti, vzdej se utrpení. Vykopej ho z kořeny, teprve pak rozjímej. Pravda se ti ozřejmí sama, nezastřena lží a klamem. Pomoc přichází ve správný čas. No, já když se na tu kartu ladím, tak vlastně ona je takovým vládcem pro ten rok 2020. Jo, ona nám bude vládnout a bude nás vést vlastně de facto. A říká, vzdej se utrpení. No jo, ale to je takový jako příliš obecný, že jo? Jak se mám vzdát toho utrpení? A co když nemám pocit, že bych vůbec trpěl? Ale jsou nějaké vzory, řekněme, které opakujeme a které nejsou v souladu s naším nejvyšším dobrem. A já si myslím, že dost věcí mám jako vyčištěných, zpracovaných a stejně vždycky najdu něco, o něco někde škobrtnu a řeknu, aha, to je zajímavý, tak tohle si bych měl taky ještě vykopnout. Zrovna dneska, jo, se mi to stalo. A vykopej ho z kořeny. Možná si to tak i můžu představit a možná bych si mohl udělat i v klidu meditaci, jo, jak vykopávám kořeny. A když to říkám, tak úplně vidím někoho, jak zápolí na zahradě s nějakým stromkem, co chce vykopat. A tím, že to dělá fyzicky, tak to dělá vlastně jako i mentálně. A děje se to energeticky i v něm. No, tolik lidí zase stromky nevykopává, ale úplně vidím, jo, jak někdo tahá nějaký stromek a nemůže ho vytáhnout a obkopává ho ze všech stran a pořád a ty kořeny se šíří všema směrama. Jo. A možná, že i ten druh meditace si můžu udělat, to, že se snažím vytáhat všechny kořeny toho utrpení. Protože teprve pak mám rozjímat. No a pokud jste někdy vykopávali kořeny, tak víte, že to je makačka a že se u toho pěkně zapotíte, vydáte nějaké množství té fyzické energie. Tady by se mi chtělo říct, vlastně je to podobné, jako když jdete na Ošovu dynamickou meditaci, tam taky vydáváte nejdřív velké množství energie a pak nakonec jste byli chvilku v meditaci. Jo. Ono to se tomu říká vlastně, že to je meditace celé, ale de facto je to příprava na tu meditaci, která pak přijde. Aspoň tak to teda vidím, nevím, jak kdo jiný. Teprve pak rozjímej. Teprve až potom, co vydáte tu energii při kopání těch kořenů. A ono někdy, když si mám vizualizovat, že tahám a vytahávám kořeny a to utrpení, tak ono to jako vezme poměrně dost vnitřní jako síly, energie. Jo, pokud to chcete dělat poctivě, jo, že si večer lehnete do postele na 2 hodiny a vizualizujete si, že taháte ty kořeny, kořínky, vyčištíte tu svoji zahrádku, vlastně zahrádku své duše, tak teprve pak, až když to uděláte, tak tam sednete celý spocený, umolousaný od hlíny a teď můžete jako rozjímat, takhle vám tečou čůrky potu a možná se budete chtít nejdřív jako umýt, a pak se vrátit té zahradě, pak si uvědomíte, no a to je takový celý tady rozmrcasený, to není úplně to pravý ořechový, jak jsem si představoval, že budu rozjímat. Pravda se ti ozřejmí sama, takže já v klidu můžu jít a tu zahradu si můžu udělat, můžu si ji jako vyšperkovat, tady můžu udělat trávník, tady záhonek, tady udělám cestičku, tady rybníček, tamhle zasázím nějaký vyšší trávy, tam dám krmítko, udělám si nějakou takovou zahrádku svý duše. A až to vlastně budu dělat, tak vlastně budu pozorovat, co se se mnou energeticky děje. Tak já jsem vytrhal všechny ty kořeny, začal jsem si připravovat tu zahrádku, už se cítím líp a najednou, když jsem v té přítomnosti a vytvářím tu zahrádku své duše,
tak najednou dostanu vhled. Najednou se mi něco ozřejmí úplně samo. Je tam vlastně nulové úsilí. Já jsem vlastně o nic neusiloval. Nic jsem nehledal, žádnou pravdu. Já jsem se jenom staral o to, aby moje zahrádka duše byla že se na ní rozplynu. Pomoc přichází ve správný čas. A možná jste si říkali, tak teda mohl někdo přijít a pomoct mi s tou zahradou a vykopat to utrpení. Znáte ten pocit, jo, že tak vy jediný v té rodině se tady o něco snažíte, vy tady duchově makáte vlastně za všechny, oni to ani nevědí, ani to nikdo neocení a zase já mám tady teď makat. Pomoc přichází ve správný čas, až když mi kopu to utrpení z kořeny, až když začnu tu zahrádku, získám nějaký vhled, protože se mi něco otevře, tak pak přijde nějaká pomoc. A teď ještě není řečeno jaká. Možná to bude příval krásné výlí energie, která do vás se stoupí najednou, třeba se budete cítit lehčí. A vy budete najednou vědět, že jo, takhle... Takhle jsem si to nějak představoval. Takhle lehce tím a rokem půjdu. Chtělo by se mi říct, že jste minulý rok na tom pracovali. No jo, ale tohle jste vládce pro rok 2020. A pozor, magická pravda. Magická pravda tohoto roku je, a jsem si podrbal ten svou moudrej vůz, že kdo koncem roku 2019 neprošel branou do tmy a neutkal se svými strachy, s tím svým utrpením vlastně, tak vlastně v tomhle roce bude víc manifestovat toho, nebo to, čeho se bojí, než to, co je v souladu s jeho duší. Jo? Takže buďte rádi za to, že jste duchovně makali minulý rok. Já říkám, moji odběratelé na mém YouTube kanále mohou být tak nějak v klidu. Aspoň když si vyslechli tu věžbu, tak to nějak... Já nemůžu říct, že by byla všemocná ta věžba, ale mám takovej pocit, že člověk dostane nějakou inspiraci, něco se vyčistí už jenom tím, že to poslouchám, tak taková hrůza to snad pro ty mé odběratelé nebude. Doufám. Přeju si to. A magická pravda a neznamená, že musí být nutně krásná pravda. Jo, to my tak máme uložený, že magická pravda to je, že se nad tím tak jako rozplyneme, ale nemusí to tak být. Magická pravda je právě v tom, že se ukáže ten magický rozměr té pravdy. Tak tohle si zmanifestoval na základě svých strachů, tohle si manifestoval na základě svých láskyplných myšlenek. A teď ty láskyplné myšlenky jsou v duchu, že prosvětluju svůj život a přijímám sám sebe. A přijímám svůj život takový, jaký je, a nesnažím se předstírat, že je jiný. No jo. Takže nejagáš. Je to karta číslo 25, takže možná, že to bude platit zejména pro ty, kteří jsou vibračně v roce sedmičky, anebo kteří mají životní číslo 7. A ještě mi tam chodí, že ti, kteří dovrší 25. rok života, tak pro ty kor, to bude jako... A tam mi chodí spíš ten... negativní nádech trošku, jo? Že tam budou spíš manifestovat ty svý strachy, jako, protože 25 není ještě moc duchovního uvědomění. Prosím vás, to neříkám, že nemůže být 25-letý člověk duchovně uvědomělý, jenom mi přijde, že to je ještě z části jako takové nevinné. Ta nevinnost tomu dává určitou ochranu, ale zároveň jako nějakou lekcí projít musíme. Jo? Takže v těch 25 jako kdyby jsme se měli něco naučit. Tak to mi chodí pod tím nejagášem. No a než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení siderického i nekválního zvěrokruhu, takže dávejte pozor na ten následující snip, kde se vám odroluje, jaké znamení, jak dlouhé je i nekvální, protože každé znamení je jinak dlouhé, například pana je extrémně dlouhá.
to znamená vlastně, jak dlouho slunce zůstává skutečně v tom znamení. Je to jiné oproti tradiční astrologii. Nikomu nezakazuju, aby se na tenhle ten pořad díval podle svého tradičního znamení, jenom ten, kdo mě zřejmě odebírá, si už k tomu došel, že je lepší si to sledovat podle toho, podle té siderické astrologie. Tak asi tak. A pokud by někdo z vás chtěl konzultaci, je možné přijet za mnou do Desné v Jizerských horách na osobní konzultaci. Je také možné využít RP pohotovosti nebo e-mailové konzultace. A pak na mém webu je mnoho videovýkladů, dálkových procesů, online seminářů a ročních školiček jako Rok s anděli, Rok s anděli 2, Rok s tarotem, Rok se špalíčky. Je tam poměrně dost široká nabídka, takže každý si může vybrat to, co je mu blízké. Je tam i dálková péče, pokud někdo má rád dálkovou péči, dálková zasvěcení. Takže skutečně je tam široká nabídka. Neváhejte se na mě obrátit. Tak jo, no a už jdeme na to. Připraveni? Milí vodnáři, já vás vítám u vašeho tarotskopu. Zamíchám si karty a mrkneme na vás. Je vidět, že co se týká lásky, tak tady budete mít hodně otevřené srdce k tomu, abyste potěšili druhé lidi. Budete hledat důvody, proč je potěšit, spíš než důvody, jak je naštvat, popíchnout, něco jim vyčíst. Je to touha potom s druhými se setkávat a s druhými trávit čas pospolu a tím vlastně vyjádřit i tu svou lásku. Takže to není ten druh lásky, kdy člověk žije osamoceně a druhým se vyhýbá nebo hledá důvody, proč je nenavštívit. Spíš jako je to o té družbě. A když se podíváme, kde vydáváte právě nejvíc energie, tak je to v oblasti citů. Tam jenom pozor, aby to nebylo, že vydáváte té energie tolik, že nemáte potom sílu dělat vlastní věci. Něco jako, že byste byli schopni i vyhořet pro ty druhé, že byste chtěli pro ně zářit tolik, svítit tolik, být šťastní tolik, že zapomenete na to, že máte taky trošičku té energie nechat pro sebe. Co se týká výdělků, tak je to pro vás taková nekonečná cesta. Jo, jste zkrátka na cestě za těmi financemi. Není tam prostě pocit, že už jsem došel do cíle. Ne, jsem pořád na té cestě, ještě přede mnou čeká pár překážek, ale je to, že máte solidní základ. Jo, máte solidní základ k tomu, abyste třeba těch korunek měli víc. A jedinou výjimkou budou potom ti, kteří mají nějaké dluhy a nedaří se jim splácet. Jo, a to už člověk prostě ví, když se nedaří splácet, tak tam ten solidní základ holt není a bude ho potřeba
vybudovat mnohem později a tam je otázka, jak dlouho vlastně budu ty dluhy splácet. To není moc optimistický, ale na druhou stranu je to jako, že když jsem si půjčil, tak vlastně teď, když splácím, tak úlevou mi může být pocit, že jsem si nějakou dobu jako užíval díky tomu a teď hold prostě makám. No. Když se podíváme na iluze, tak je vědět, že jste odpoutaní od těch iluzí. Moc vám ani nejde o to, jestli nějaký iluze máte nebo ne. Je vidět, že spíš máte dojem, že jste jako někomu naletěli. Že to není tak úplně spravedlivý. Že jste se do toho dostali, ani jste nevěděli jak. Takže jsou tam nějaký strachy. A je tady jeden nepříjemný jako podvod, tam je to v rovině jako vztahů osobních, mileneckých. Jo, tady je vidět, že někdo něco chce zveřejnit, něco, co s váma není v souladu. Jo. Ještě mi tam chodí, že můžete vnímat jako podvod, když druhý člověk má větší sexuální potřeby než vy sami a hledá nějaký rámec, jak je uvolnit, tam to taky můžete cítit jako podvod. Na spokojenost, když se ptám, tak mně přijde, že obecně jako spokojení jste, že tam není jako něco, co by vám extra bralo náladu. Dokonce mi i chodí, že vlastně ty dluhy, pokud tam jsou, tak to není, že by vám to bralo náladu, že to máte tak jako v sobě srovnaný. Já když to říkám, tak se mi tady nedaří sedět na židli, úplně mě jako vrtí. Nechce se mi usadit na jedné židli. Teď když to říkám, tak to je ono, jakože co se týká těch peněz, možná tam chybí někomu rozhodnutí sedět jako na té jedné židli. Že si pořád myslí, že když bude na dvou, že to bude nějak lepší. Nebude. No, spokojenost. Spokojenost tam je. Když se dívám na harmonogram, tak ten vám pořád někdo jako narušuje v tom roce 2020. Vy to máte nějak jako stanovený, no. A teď prostě ten vesmír pracuje a trošičku pracuje i proti vám, mi přijde. Tak je dobrý, že si uchováváte dobrou náladu. Změny tady přichází spíš jako od státu, nebo od zákonu, nebo od autorit, jako, které stanovují nějaký pořádek, řád. Ty změny vychází ze změny ve strukturách, takže nejsou moc vítané a ty vize tam potom vlastně těžknou. Jo, jakože když mě teda nepodpoří vesmír, když mě teda nepodpoří ani stát, tak jako co já můžu mít vůbec za nějaký vize? Je tady spíš pocit, že se v tom utápím všem. Takže se vlastně o to radši nestarám. Takže se vlastně radši bavím, takže vlastně radši si užívám a investuju ty city. Tam mi přijde, že to je snad jediný, odkud se mi něco vrací. Podíváme se, když budete upřímní, co získáte. Zločin. No, to je zajímavý vzhledem k tomu, o čem jsem hovořil tady. Když budete upřímní, budete vnímaní jako zločinci trošku. No. No, tak ne, vždycky hrajeme roli toho dobráka v životě druhých lidí. Když budete v meditaci, tak můžete psát, můžete někomu napsat nějaký dopis, můžete psát knihu. A když budete v meditaci, tak možná, že i u nějaké knihy, jako mi chodí. Když budete dělat, co vás baví, tak zmizí pocit nedocenění. Dobře. Tak. Co potřebujete, abyste se připravili na cestu, ať už vnitřní nebo vnější, jako
Příprava na cestu do boje. Mít tam to odhodlání, jo? Že kartička chce, abyste byli v takovém bojovném nastavení. Ne, jakože mouchy, sněste si mě. A podíváme se, jakou barvu, nebo jaké barvy potřebujete do toho roku, v kterých můžete čerpat sílu. Černá a bílá. Od Gehaniela. Nechodí mi nic k tomu číst, čistě jenom ty barvy, které jsou vám jako nápomocné. Slovo, které když uslyšíte, tak se máte pozastavit a dát si něco do souvislostí, nebo se vám dá něco do souvislostí. Osamocení. Chodí mi slovo osamocení z karty volba. Ale je to jako, když ho uslyšíte zvnějšku. Tak a ze zlatého kartopádu si vytáhneme moudrost, kterou objevíte, když vykopete utrpení i z kořeny. Tak jaká je to moudrost, kterou objevíte? Roztáhni perutě, ukaž svou krásu, nechej zářit své charisma, žij své kouzlo, jednou objedeš svět, teď to však není. A v tom já cítím ty odklady tady, co se týká těch penízků, jo, teď splácím, teď nemám na nějakou cestu. Ale nechci to dávat do souvislosti přímo s tím, tohle je moudrost, kterou objevíte. Tak ať se vám daří. Mějte se krásně.